Lidička, vás vítám u dalšího čtenářského deníku poměrně rychle po tom posledním, ale není se moc čemu divit, neboť tato knížka je, jak vidíte sami, hodně tenká, je to 152 stran, napsáno velkým fontem, takže ono svým způsobem tohle se dá, no velkým vlastně ani moc ne, ale rozhodně 152 stran, je to spíš taková jednohubka a opět, jak vidíte sami, jsme tu v druhé světové válce, tentokrát v české druhé světové válce, nebo v české účasti a máme tu knihu Češi se nevzdávají, to znamená Rotný Jaroslav Švárc, což byl jeden ze 7 parašutistů, kteří zemřeli v kryptě 18. června 1942 společně s ostatními parašutisty českými. Byl to muž, nevím proč, když se podívám na Jaroslava Švárce, tady na této fotografii někoho mi šíleně připomíná, nějakýho herce nebo tak, a já nemám sebe menší tušení koho, takže prosím vás, jestli někdo víte, nebo vám to taky přijde, tak mi prosím vás napište, protože mě to vrtá hlavou celou dobu, co to čtu. Dal jsem tomu 3 hvězdičky, nesnad, že by to nebyla zajímavá četba nebo tak, ale je tam taky spousta fotografií. Bylo to vydáno v roce 2014 u příležitosti z tého narození, 11. května 1914 se narodil, s tím, že tohle je doplněné, aktualizované vydání. Je to velice zajímavá kniha. Na druhou stranu, nechci říct to blbě, ale jako... Například tady je hodně využitý deník, který si Jaroslav Švárc psal od roku 36 až do roku 41. Ale když ho čtete, tak zjistíte, že v podstatě máte pocit, jako kdyby se nic nedělo, jo? To znamená, on prostě neustále to opakuje dokola, je vidět, že ta vojna je zatraceně velká nud, nebo ne vojna, ale spíš jakoby, že jo, to, co tam dělali Čechoslováci, tak to popisoval, když jsem to četl, tak to popisoval šíleně nudně a moc se tam toho člověk nedozví. Samozřejmě, ne každý je nějaký literární genius a je vidět, že si to psal sám pro sebe, jo, a ne každý může mít to štěstí, že každý týden se mu stane něco tak strašně zajímavého, že je to potřeba rozepsat na x řádků, jo, takže ve své podstatě dokonce i třeba když působil na té frontě ve Francii, když bránili Francii, když ta moc velká obrana to nebyla, tak jste se jenom v tom deníku dozvěděli, hele, Francouzi rupli vlevo, vpravo, ustupujeme. Jo, něco takového. Potom se dostal samozřejmě do Británie, tam taky to bylo takové z výcviku, potom už u těch speciálních nebo spíš parašutistů si toho moc psát nemohl, takže se moc nedozvíte a nakonec byl v Československu vysazen v rámci operace Týn, teď nevím, jestli je to asi předpokládám Týn, jakože plechovka. Takže, která měla zlikvidovat Emanuela Moravce, což bylo docela jako smutný, že oni jak se skočili, tak se okamžitě rozpojili, protože se nenašli a zatímco ten jeho kolega, ten prostě odjel na Moravu, tak Švárc šel na ty místa, která měl jakoby kontaktovat, nejprve v Plzni, potom v Praze a dostal se do krypty a tam vlastně zemřel, takže bohužel operace Týn byla totální neúspěch. Ten jeho kolega, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, se dostal na Moravu, tam začali dělat sabotáže ve 43. a nakonec je gestapáci našli obklíčit, tady máte Manuela Moravce, obklíčili a on se zastřelil, podobně jako jeho kolegové. Jo, a to je v podstatě všechno, pak už se dozvíte jenom o osudech jeho dvou kolegů, kteří společně s ním utekli, jo, tady ho máte konec konců, Ludvík Cupal se jmenoval ten jeho kolega. Jo, tak se dozvíte ještě o osudu dvou dalších kolegů, kteří utekli v úzovkách z rodné vesnice společně se Švárcem, jo, protože byli ze stejné vesnice, která je někde na Moravě, na severní Moravě. Tady máte Jaroslava Švárce na fotografii jakoby pro doklady. Vůbec bych ho nepoznal, člověče. Rozhodně, když se podíváte tady s tím knírem a podíváte se tady, tak si řeknete, to je někdo jiný. Zajímavost tady ta čapka, kterou má, to řeknu blbě čapka, je prvorepubliková ještě, kterou si nechal z doby, kdy narukoval. Tady máte psí známky. Takže se tam ještě dozvíte, ten jeden přežil válku, ten byl vysazený v rámci operace ve 44. Ježišmarách. Já nevím, něco takového. Oni byli prozrazeni, oni měli vysílat, jakoby, co se děje, jo? Měli by spíš radiostanice, tak byli prozrazeni, on teda válku přežil nakonec a byl docela popotahován, že jako jestli náhodou on nezradil a rehabilitovali ho až hodně jakoby dávno po smrti. Bohumil Bednářík, tady ho má, tak kdyby se to nelesklo. Je hezký, že to je na hezkým lesklým papíře. Tak. Zatímco ten druhý Alois Frélich, doufám, že Frélich, tak ten padl na Dukle.
docela blbě, že jeden voják si zapálil cigaretu v noci a Němci na ně hodili všechno možný. Jo, takže v tomhle ohledu to byla docela hodně blbá smrt. Ale dal jsem tomu 3 hvězdičky, je to strašně zajímavá četba, velká škoda, že toho není víc, jo. Rozhodně jako to není tak, že by to byla knížka špatná, jo, ale obsahově a svojí délkou si myslím, jakoby, že v úzovkách navíc nemá. Ale rozhodně tím jakoby nespochybnuju to, že to je skvělý nápad, to, že jsem rád, že z toho existuje a že jsem rád, že to mám v ruce. Takže jako určitě bych si to doporučil bych to, ale jako neočekávejte od toho v úzovkách zázraky. Je to taková hezká vzpomínková knížka na jednoho z československých parašutistů, kteří padli během druhé světové války v protektorátu.